Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 76, 20, 62, 31, 4, 14, 68, 47, 15, 41, 54, 71, 34, 64, 27, 44, 40, 69, 67 a číslo 77. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 7, 3, 4, 2 a 0. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.